nad tou možností využít právě místních agent 21 v národních parcích, když jsem takto dostal vlastně od zdejších starostů takovou tu, že to jako není to, co by se tady dalo jako realizovat. Tou základní informaci už tady pan starosta ostatně více řekl. Ty pocházejí z té vlastní agendy 21, kde v kapitole 28 bylo takto řečeno, to tam nebylo řečeno samo o sobě. To jako bylo vlastně tak, že předtím na těch přípravných fórech, které předcházely agendě 21, tak kde se sešli prostě starostové z celého světa vlastně, tak jako to tam vlastně vnutili víceméně, jo? Takže to byla iniciativa vlastně starostů, která se propasírovala takovýmhle poněkud hrozným jazykem, že vlastně to pan starosta vystí, že tohle by řekl občanům, tak asi jako, no, ho vypískají. Ale je to samozřejmě jako důležitý vědět i ten jako vznik a tak. Jaká je situace v České republice? U nás byl velmi pomalý vývoj. Místo toho, aby v roce 1996, kdy se mluvilo o tom, že většina obcí by měla mít už místní agendy 21 ve světě, tak jako ani ve světě to většinou nebylo dosaženo, ale u nás teda vůbec. U nás se teprve začínalo vůbec o něčem takovém uvažovat a podobně. Většinou teda to byla iniciativa, když tak zdola. Posledně se vynořila vlastně Národní zdraví věc, která je teda založena na základě vlastně toho programu Světové zdravotnické organizace WHOčka, ale ona má jako takový základní princip práce metody místní agendy 21. To znamená spolupráce s veřejností, jo, prostě všechna ta participace a tyhle ty moderní jako způsoby. Další, co vzniklo, byla pracovní skupina místní agendy 21 při radě vlády pro udržitelný rozvoj, ale ze začátku prostě to bylo velmi pomalý rozjezd a teprve se to nastartovalo více, když ministerstvo životního prostředí dalo vlastně peníze na takový jako ty začáteční peníze vlastně obcím, aby na rozjezd té místní agendy, protože do té doby já sám jsem zažil, kdy jsme diskutovali ze starosty a vykládali jsme o těch místní agendě a oni nám říkali, ale co my z toho budeme mít, jestli máme jenom výdaje, jo, ty takový ty administrativní a nic z toho jako ze začátku nebudeme mít, tak se podívali tyto peníze, takže koncem roku 2015 už bylo 74 organizací zapojených do místní agendy 21 u nás. Dokonce se z toho stalo i určitý kritérium kvality veřejné správy. Podařilo se to vnutit ministerstvu vnitra České republiky. Ale bohužel zatím je to víc soustředěno na ty vlastní postupy, než na ty výsledky v udržitelném rozvoji. To je samozřejmě obtížnější, ale to je asi ten přirozený taký vývoj, že ze začátku se musí teď ustavit nějaké zdravotní procedury a toto všechno. Jo. Takže nelze říci, že by v České republice byli jsme doví na nějaké úrovni. Když se podíváme, já nevím, do Švédska nebo do západ od nás, tak prostě tam samozřejmě jsou už jako daleko dál, ale některé ty věci máme, třeba taková tyto hodnocení pomocí kritérií a podobně, to je jako oceňovaný, myslím, když nejde aspoň v Evropě a podobně. Většinou při tom hodnocení ochrana přírody se hodnotí v rámci životního prostředí, o tom vám za chvíli malinko řeknu. Zatím bohužel, to jsem už taky říkal, zatím prostě, že by byla úspěšně realizovaná místní agenda v národních parcích, tak to bohužel není. To hodnocení místní agendy 21, to je děláno pomocí takzvaných kritérií, které jsou různě samozřejmě, a to je velmi důležité, že se podařilo je odpracovat zvlášť pro malé obce, potom dokonce i pro mikroregiony, kraje,
teď v poslední době i dokonce pro místní akční skupiny. To ostatní to je spíš jenom prostě ty, který se toho jako účastní, jako vlastně spolupracovníci a podobně, takže tam to zatím rozpracováno není. A ty kategorie jsou A až D a potom jsou nějaký ty zájemci, takže tady vidíte čísla, kolik prostě kterých je. Pro vaši zajímavost, jako v té nejvyšší kategorii je jenom město Chrudim zatím a nyní se snaží město Litoměřice přejít z kategorie B do Ačka. V Litoměřici mimochodem jsou taky v KKO, my jsme tam dělali hodnocení. Musím říct, že ty zkušenosti jsou takové, že tam to je taky ten vztah třeba toho města s tou KKO není, až že by byl nějak jako vyhrocený nebo tak, jako je to třeba bohužel vykončená, ale na druhé straně, že by jako byla nějaká účinná spolupráce mezi nimi, tak to zatím taky jako ještě nebylo, takže to ještě mají taky určitý námět na zlepšení. K čemu slouží místní agenda 21? Myslím, že pan starosta to tam řekl daleko lépe, takže tady máte jenom takové ty základní body toho, k čemu to vlastně jako slouží obecně. To hodnocení se dělají pomocí takzvaných témat udržitelného rozvoje. Tohle, to je vlastně podle těch alborských závazků, které jsou vlastně jako evropský města, to tak mají, který vlastně dělají tyto místní agendy 21. A tam právě pod tou dvojkou životním prostředím se hodnotí i ty otázky, prostě jak dalece ta příslušná obec, nebo prostě, já nevím, mikroregion, nebo další kraj a podobně, jak dalece prostě oni teda taky jsou v ochraně přírody. Já vidím inspiraci pro správy národních parků v tom, že oni by vlastně tím, aby daleko více zapojili i veřejnost, aby prostě víc působili, tak se snažili o tu pomoc při přípravě místních agent 21, aby se to stalo prostě součástí práce, tak jako je to třeba, jako se to podařilo někde v zahraničí, já jsem jenom něco malinko našel na internetu, tak to řeknu potom za chvíli. Teďko je ta možnost, že je tady projekt mezi obecní spolupráce Svazu města obcí České republiky, který bude financovaný teď z operáku a budou to velké peníze. A tam je prostě možnost, ale jenom zatím možnost. Jo? Tam je právě možnost jako vejít s těma místními agendami 21. To by bylo velmi důležité. Samozřejmě je velmi důležité třeba pro ty menší obce nebo tak organizovat školení k otázkám udržitelného rozvoje. Jo? Prostě dělat to, co zatím prostě v tomto státě chybí. Potom naskytají se teď skutečně obrovské možnosti z těch dalších operačních programů. Například pro ty místní akční skupiny. Tam jdou obrovský, tam jdou 100 miliony na ten rozvoj obcí. A teď je otázka toho, na co se to využije. Jestli se to využije zase jenom na nějaký takový prostě krátkodobý záležitosti, anebo jestli to bude skutečně děláno pomocí určitýho strategického plánu, pomocí prostě něčeho dlouhodobého. Zrovna tak pak je tam ale možnost, protože to je jako součástí vlastně těch místních agent 21, při tom plánování tam dávat ty environmentální vlastně záležitosti, protože tam se musí při tom plánování jako brát všechny ty tři pilíře. To znamená i ten environmentální a v něm i ta ochrana přírody. To znamená, ať už je to teda chráněná krajinná oblast nebo národní park, tak to tam musí se jako v té místní agendě objevit. A
velmi by to vlastně pomohlo tomu, že při těch všech možných plánech, které se vlastně dneska v tom území dělají a podobně, že by tam ty plány práv národních parků vlastně dosáhly té jako vyššího stupně uznání, protože by byly vlastně tím rovnocenným pilířem, protože toto plánování v místních agendách je pomocí vlastně tohoto udržitelného vlastně, by se dalo říci, nebo konceptu udržitelného rozvoje. Co jsem zatím jako viděl z těch zahraničních zkušeností, tak v takové Velké Británii tam jejich asociace těch úřadů národních parků, ta dokonce vydala určitý takový prohlášení, který se přímo jmenuje k místním agendám 21 a udržitelnosti. Jo? A když už od roku 97, tam prostě říkají, že teda práci s místníma komunitama, s jinýma organizacema a lidma i interně v rámci jejich prostě úřadů, že jako na tom budou pracovat. A takový jako vzor tam byl ta oblast, kde je teda Peak National Park. Podobně jsem zachytil třeba v Rakousku v tom Kalkalpen National Park, že v tom regionu prostě vyloženě využívají místní agendy 21. Možná, že je tady pan ředitel Podí, který má kontakty s Rakoušanama, takže možná, že nám potom v rámci diskuze k tomu samozřejmě řekne daleko více. No, to zatím jenom takto krátce doufám potom, když tak v diskuzi se pouvažujeme více. Takže to bych jako poděkoval za vaši pozornost. A teďko bychom přešli už k dalšímu.